Nárůst by se dotknul třeba cen potravin, léků nebo městské dopravy. Podle sociálních demokratů je to problém hlavně pro střední třídy a obyvatele s nižšími příjmy a důchodce. Zvyšování nebo zbližování té základní a dolní sazby je pro nás nepřijatelné. Když končila vláda sociální demokracie, tak ten poměr měl 19 základní a 5 snížená. Myslíme si, že tak, jak postupně je snaha srovnat tyto daně bez kompenzací pro sociálně slabší vrstvy obyvatelstva, tak to bude velký problém.